Hej, mluvte dál, mluvte dál. Co je? Čau Dáro, zdravím YouTube. Hele, berme to jako vyjádření. Matějka viděla, že sleduju Terku. Líšně. Mám a to bych musel fackovat. Teďka měl to nasraná, jako chápu to. To je živě. Ukáž. Ono to je strašně dlouhý. Tam má to není života. No, takže si jako celý veřejnosti, našim fanouškům mají chcou mluvit. Byla to chyba. Lidi, můžu vás ujistit. Jestli my spolu máme jít líp, tak já dám jako všem unfollow a sedu na to, ale zase na druhou stranu vyjadřuji respekt tímto vám všem, vůči Natálce, že jako ví, samozřejmě máte rádi a bez ní bych nebyl tam, kde já jsem teďka, neměl bych takový čísla. Ono jak jedna navzájem jsme si takhle pomohli. Víme, že jsme tady ta influencerská rodina, každopádně, jo, lidi prostě, abych to zhrnul, udělal jsem obrovskou chybu a tak jsem byl řádně potrestaný, že teďka se nebudeme bavit, nebo prostě Natálka mě teďka bohužel ignoruje, dostal jsem facku, zklamal jsem jí nějakým způsobem, což mě bohužel mrzí, ale jak už jsem říkal lidi, jestli někdy máme spolu, tak ji nikdy nespolu, jo, lidi. Takže to je asi dneska všechno pro dnešní TikTok, lomeno Reels, lomeno YouTube video. Doufám, že se vám video líbilo, ještě se rozloučím, ráno. Doufám, že se vám video líbilo, tady IABS a Happy Nat 11 a my se uvidíme někdy zítra. Kámo, ale